Milí přátelé, když mám někomu přiblížit, co to je víra, tak ji přirovnávám ke smyslu pro humor. Ne náhodou. Lidé zdravé víry jsou často lidé báječného humoru, na rozdíl od fanatiků nebo zahořklých skeptiků. A vyprávím takovou sci-fi povídku o zemi, v které zakázali smích. Humor rozptyluje od budování, od vážných věcí. Tak ho zakázali. Ale co se zakazuje, tak zejména mladé lidi přitahuje. Takže mladí lidé se vydali do hor hledat ty ukryté mistry humoru. Jednoho našli a ptali se ho, v čem to spočívá. Tak nejdřív, když řekneš ten takzvaný vtip, tak máme tak roztáhnout ústa, vycenit zuby, dělat haha, má se nám otřásat břicho. A co má být nejdřív, to haha nebo to břicho? A on z nich byl nešťastný. A říká, víte, to všechno k tomu nějakým způsobem možná patří, ale tam jde o to pochopit smysl toho vtipu. A tak oni odcházeli zklamaní, to je nějaká okultistická věc, když se to nedá převést na ty behaviorální operace. A některým přece jenom ty jeho vtipy došly a začali se smát. A vůbec jim nedělalo starost, co mají dělat nejdřív a co potom. Podobně, když se mě někdo ptá, jestli víra spočívá v tom chodit pravidelně do kostela, tam jistě k víře patří také to, že ji slavíme a slavíme s jinými lidmi. Ale víra nespočívá v těch rituálech. Spočívá víra tedy v morálce? Jistě to k tomu patří. Víra bez skutků je mrtvá. Ale víru nelze redukovat jenom na morálku. Je víra tedy nějaké učení? Jestli víra není bezobsažná, má svůj intelektuální obsah. Ale nelze ji redukovat na to učení. To by se z ní stala ideologie. Důležité je, že člověku něco dojde, že přeskočí jiskra. Teologicky se jí říká milost. Já bych teď vám rád předložil několik tezí. Stihnuli to 7. Za prvé, židé, křesťané a muslimové a ateisté mají jednu věc společnou. Nevěří v bohy. Bůh, kterého věří to monoteistické náboženství, není jedním exemplářem z nějaké řady bůžků a božstev. A to je ta druhá téze. Proto opakem víry není ateismus, nýbrž pověra, idolatrie, uctívání model. I moderní člověk má své modly. Modlou se může stát to, co je relativní, pokud to člověk chápe jako absolutní. To může být národ, kariéra, vůdce, bohatství. A jednou z funkcí víry je ukazovat, že ty relativní věci jsou relativní a ne absolutní. Proto jsou různé druhy ateismu. Existuje dogmatický ateismus a také kritický ateismus. Ten dogmatický ateismus, ten vyrostl z ideologií 19. století. Ať to byl přírodovědecký materialismus tehdejší doby nebo marxismus. A takový dogmatický, ideologický ateismus se stává svého druhu náboženstvím. A většinou velmi intolerantním a velmi špatným náboženstvím. Pak existuje kritický a i sebekritický ateismus. Ten není namířen vlastně proti víře ani proti Bohu, ale proti teismu, proti určitému pochopení náboženství, lidskému pochopení náboženství. A to lidské pochopení je vždycky nedokonalé a potřebuje být očišťováno, potřebuje mít jakousi kritiku. Takže ten kritický ateismus může být spojencem víry. Podívejme se na další tezi. Jsou různé podoby náboženství. Existují
destruktivní, to je fanatismus, to je fundamentalismus. Ale existuje také zralá víra, která vede k moudrosti, k pokoji, je cestou na hloubku. Není jenom souborem nějakých přesvědčení. Je to existenciální postoj. Je to cesta na hloubku. Jeden velký protestantský teolog říkal, kdo ví o hlubině, ví o Bohu. Pro koho život není povrchní, ale ví, že život má svou hloubku, ten ví o Bohu, byť tuhle tu hloubku nazývá třeba jinými slovy a jinými pojmy. Oproti tomu existuje destruktivní náboženství, fanatismus a často fundamentalismus. Fundamentalismus nechápe smysl symbolů. Víra a umění se vyjadřují prostřednictvím symbolů. Symbol je něco, co ukazuje za sebe a nad sebe. Symbol má vždycky ještě nějaký skrytý, hlubší smysl, který musíme hledat. Tohle je v umění a tohle je také ve víře. Fundamentalista je člověk, který nechápe tento smysl symbolů. A ty symboly chápe jako hotová fakta. Už o nich dále nepřemýšlí. I o Biblii je takto třeba přemýšlet. Já razím tezi, Biblii je možné brát buď doslova nebo vážně. Protože doslova to znamená primitivně a vážně znamená o věcech přemýšlet a hledat smysl v určitém kontextu. Víra není, ta zralá víra, o které mluvím, není v rozporu s vědou. To byly problémy 17., 18., možná 19. století. Dneska věda je skromnější a víra také ví, že nemá vstupovat mimo prostor své vlastní kompetence. Věda a technika učí řešit problémy, kdežto víra učí žít s tajemstvím. To jsou dvě zásadně odlišné věci. Problém je něco, co mohu vyřešit a jsem s tím hotov. Detektivní problém, kdo je vrah, vrah je zahradník, problém je vyřešen. Mohou být různé matematické problémy. Věda a technika z velké části se zabývají problémy. Jistěže také, zejména ti hlubší věci se dotýkají tajemství, ale věda jako taková technika zachází s problémy. Víra se netýká problémů. Kdo chápe Boha jako problém, tak je v té pozici těch idolů, té pověry. Víra je tajemství. Tajemství nemá dno. Tajemství není nějaká stopka myšlení, naopak. Tajemství zve ke stále dalšímu a hlubšímu promýšlení. Tajemství je něco, co musí člověk nosit v sobě, ve svém srdci a tam to musí zrát. Čili víra je odvaha vstoupit do oblaku tajemství a žít často s otevřenými otázkami. Proto také existuje jeden směr v současné teologii a v současné filozofii náboženství, který se nazývá anateismus. Anateismus. Ana, ta řecká předpona, znamená znovu. Ten anateismus učí věřit znovu, jinak hlouběji. Je to víra, která prošla tím ohněm kritiky náboženství. A ten oheň jí velice prospěl. Ten kritický ateismus jí zbavil těch primitivních, dětských, nedospělých forem víry. Takové jsou. Já často se setkávám s lidmi, kteří, na rozdíl ode mě, vyrostli třeba v náboženském prostředí a nesou si určitý svět dětské víry. Před ním mám úctu. Ten svět má svoji poezii, má také svoji hloubku. Ale jednou člověk dospěje a tu dětskou víru odkládá jako dětské šaty, kterým urostl.
ale nenabízí se mu jako alternativa jenom ateismus, nabízí se mu zralá víra. Teď jsem četl jednu zajímavou knížku, kde dcera Roberta Kennedyho shromáždila svědectví mnoha Američanů, kteří byli vychováni jako katolíci. A co se s nimi dále stalo? Co se stalo s tou jejich vírou? A ona sama říká, víte, já dneska vlastně věřím témuž, čemu jsem věřil jako dítě, ale věřím tomu jinak. Já si myslím, že tohleto je ta ohromná šance, jakým způsobem vytěžit tenhle ten starý spor mezi vírou a nevírou. Víra, tak jak ji rozumím, není žádná ideologie. Víra učí žít z paradoxy života. Proto právě je tak podobná tomu humoru. Protože humor je vlastně tvořivý způsob, jak se vyrovnat s paradoxy. A víra je také tvořivý způsob, jak se vyrovnat s paradoxy. Jak se vyrovnat, jak unést některé otevřené otázky. Ve svých knihách mluvím o tom, že víra a čestná pochybnost jsou jako dvě sestry, které se potřebují navzájem. Víra bez kritických otázek, bez těch pochybností, by se mohla stát dogmatickou, dětinskou, fanatickou, fundamentalistickou a takové podoby náboženství známe ve světě a jsou často destruktivní. Také pochybnost, která by nebyla schopna pochybovat o sobě samé, ta by mohla vést k cynismu a zatrpklosti. Víra a pochybnost se potřebují jako dvě sestry, které se navzájem korigují. Víra a rozum se potřebují. Víra není něco, co jde proti rozumu. Víra i jazykově je blízká dvěma jiným slovům. Věrnost a důvěra. Je to akt jakési pradůvěry ve smysluplnost skutečnosti. A předpokládá určitou cnost věrnosti. A takováhle dospělá víra unese i mnohé otevřené otázky, paradoxy, dává nám sílu s nimi žít. Ta víra je něco jiného než náboženská ideologie. Stejně tak jako naděje je něco jiného než optimismus. Já často říkám v Čechách, říkám, že optimista je člověk, kterému schází informace. A optimismus je někdy takový předpoklad, že všechno bude lepší a lepší. Naděje je také schopnost vydržet stav, kdy věci jsou kritické a špatné. Stejně tak ta třetí z těch velkých křesťanských cností, láska, není jenom nějaká emoce, není to nějak zápal citu. Je to způsob, jak člověk překračuje sebe sama. Proto víra, naděje a láska patří k sobě. A člověk může vstupovat do dialogu s nevírou. Dneska ta víra a nevíra, to nejsou nějaké dvě skupiny lidí v červeném a modrém dresu. Ale ten zápas se často odehrává v srdci a myslích mnoha lidí dneška. Já sám jsem se k víře propochyboval. Začal jsem pak pochybovat i o těch svých pochybnostech a objevil jsem jakýsi krásný a hluboký svět důvěry. A je to svět hluboký a svět krásný, svět smysluplný. A tak bych vám přál také to, aby ve vás ten dialog víry a nevíry, který zaznívá z toho okolního světa, vedl ke zralosti a vnitřní svobodě. Děkuji vám.